No ahoj, tady Bobelka D. Jaroslavá Valentová. Karlo, si můžeš mi vysvětlit, proč lžeš? Dobře, říkáš bývalý manžel. Bezva. My jsme, pokud se nemýlím, spolu nežili už 3 roky. Ještě dokonce sám se snažil s nás dávat dohromady. A on tě řekl sám, že jsme jenom spolu žijeme papírově. A nechci nic říkat. On mě živil? Jak mě mohl živit, když byl většině nalitej? Většině jsem za něj platila dluhy a kolikrát už tam byli i policajti, že ohrožoval děti a mě. Dokonce to došlo tak daleko, že děcka se dokonce ho bojejí do teďka. Tereska z toho má dokonce chodíme k psychiatru, protože Tereska vidí furt tatínka ožralýho, jak padá a jak na maminku bere nůž. Zajímavý. Tak proč lžeš? Já jsem akorát v tom řekla videu to, co je pravda, ale ty jenom lžeš. Ano, kdyby něco, chránila jsem i svoje děti kolikrát, i před ním. A dobře to víš, kolikrát mě hlídal děcka, ještě se zdivil, že může být někdo takhle ožralej. Kolikrát dokonce šel i k vám dolů, tak aspoň nelži, buď tak laskav. A kdyby něco, Honza, pokud se nemýlím, byla jsem na vaší svatbě, to je fakt. Ale Honzu odvážela tvoje milenka Hana Kalhotková, odvážela do hotelu do Kuruny. Já jsem, pokud se nemýlím, jela domů. A on byl v Koruně. Tak aspoň buď tak laskav a nelži. Že já a Honza. Pokud se já nemýlím, tak už aspoň jsme spolu nežili s manželem 3 roky. Ještě jsi to sám povídal, že je ti to divný, že spolu nejsme. Tak proč lžeš? Vysvětli mi to, proč lžeš? Já ti to řeknu sama. Protože kopeš okolo sebe a nechceš si přiznat takovou maličkou barvu, víš? Že ty a Hanka. No, ne, že to hraješ jenom na Hanku a na Danu. Zkoušel to přece i na mě. A já jsem ti řekla, co? No, já říkám, to by jsem za prvý. Dana je neteř, to by jsem neudělala. Za druhý. Ještě, ani tam ještě nebyl zdaleka Jindra. Dobře víš, že nic takového by jsem Daně neudělala ani náhodou. A že jsem tě nechtěla, aby jsem náhodou něco neřekla Daně. Víš, co se by tady dělají svatouška a ono je to skutek utek. Ty podvrchy, co tam máš, to je blbost. Jenom lžeš a zbytečně lžeš. Já jsem řekla v tom videu jenom čistou pravdu, nic jiného. A taková maličkost, nechci nic tě říkat, jo. Děti, když jsme se sem nastěhovali, jak mě on mohl živit, teda, jak ty tvrdíš. Když jsme tady skoro 4,5 měsíce od Jindy, to je pravda, 4,5 měsíce. Teď mě vysvětlí, za ty 4 měsíce, když mě on živil, mě poslal na 2 děti, za 4 měsíce 1000 korun. Tak mi vysvětli takovou maličkost, kdyby na to on vzal, asi, že? Když on mě živil. Já jsem invalidní důchodkyně, která se ještě přivydělávala růžencema. Ještě jsem si brala práci domů, aby jsem užívala 2 děti. On užíval tak děti, že chodil na samranej. Nebo se zeptal u nás v bytovce. Nedávno jsem tady tam byla u nich, v našem bytě. A ještě mě lidi prosili, když teda chceme prodat ten náš byt. Mě prosili, a to hlavně nechávám panu Valentovi a jemu spol. Nebo se zeptej klidně na úřadě. Tak nelži aspoň. On je takovej chudinka, že několikrát, xkrát tam byli policajti a dávali ho na záchytku. S Tereskou, teď mu dokonce musí chodit i na psychiatry, protože má z toho noční můru, že tatínek je ožralej. Tak nevymýšlej si. My jsme spolu nežili už 3 roky. A pak něco mi říkej. Já jsem na rozdíl od tebe. Neoblbuju, jak Jindru, tak bývalýho. Řekla jsem mu to na rovinu, že jsem s Jindrou. A ono stejně o nic nešlo. Pokud se nemýlím, když to řekl tobě to řekl do očí. My jenom spolu žijeme papírově, já na ně seru. Tak to řekl výslovně. Tak aspoň nelži. Buď tak laskav, Karlosi. Jestli ty lžeš Daně, jenom z ní děláš pitomce, budiš.
Ale já ne. Mě Dany je docela i líto. Z jednoho důvodu. Nejenom, že to je militéř, ale že to hraješ na obě dvě strany. To jsi chlap, prober se pro Boha. Co děláš? Mám tě pozvat od bývalýho, co chodil tvůj brácha s bývalou holkou. Já ti pak pošlu, co mi napsala, jo? Že jsi hrozně normální, koukám. Prober se, ano, buď tak laskav.